univerzální dětská bota vhodná jak pro celodenní městské nošení, tak na dětské hřiště nebo do středně náročného terénu. Svršek boty je z kvalitní, voděodolné, ekologicky certifikované kůže a pevné textilie, která společně s membránou Keen Dry a PFC Free impregnací dokonale ochrání nohy dětí i v nepříznivém počasí. Polyuretanová mezipodešev s anatomicky tvarovanou a vyměnitelnou vložkou zaručí kvalitní odpružení do skoků. Rychlé obouvání umožňují pásky na suchý zip. Technologie Keen Dry Eco Odor Control PFC Free Repellent Better Leather.